Je to krátký, je to hranatý, má to 7 zrcátek, divný spřáhlo a vysokou podlahu. No, dneska mluvíme o T605-kách. Ty už nám pražské ulice brázdějí 25 let. Tohle čelo můžete vidět i u předchozího typu Tatra T5, z něhož T6-ky vychází. No a T5-ky a T6-ky, ty si brázdí velkou část Evropy a taky se prohání po ulicích Ukima v Severní Koreji. Prototypy tohohle typu vznikly v roce 1991 a ještě téhož roku probíhalo jejich dvouleté testování. Poté v roce 1996 přišly do Prahy další dva vozy, kde se testovaly i nové výzbroje. Osud oba tyhle kusy zavedl do Bratislavy. Co je zvláštní, je tohle spřáhlo Secheron. Díky němu se mohly dva vozy v soupravě propojit elektricky tak, že se jelo na jediný sběrač. Velkou jejich nevýhodou však byla jejich cena a taky to, že při nehodách docházelo k jejich nevratnému poškození. Tenhle vůz 8702 byl do Prahy dodán v roce 1996 a jezdil až do roku 2014 pod vozovnou Žižkov. Od té doby je tady ve vozovně ve Střešovicích a reprezentuje stav, v jakém dojezdil. Po všech zkouškách pražský dopravní podnik objednal 150 kusů těchto vozů. Ty byly dodávány během 3 let a každý rok znamenal jednu sérii. A pro muzejní účely zůstaly zachovány 3 vozy, každý z té jedné série. A co ještě zmínit? Třeba rok 1998, kdy se do Prahy dostal Kočkopes, tedy tramvaj typu T6A5-3, což byla modernizovaná T3, jenomže ve skříni vozu T6A5. A co dodat závěrem? O těchto vozech už jsme jedno video natočili, tak se rozhodně neváhejte podívat na náš vlog ze dne z T6A5.